lebo u teba je to normálne. Stánem do klína, vieš, Tak do Věř klína. tomu, že dobře, kdyby to byla stopařka, tak mi nepustím, aby jela do mě. To zase neblbní. Promiň. Vzhledem k tomu, že svůj pokojí tady Cimra stojí jenom To ještě nevěděl. Chlapci, dám vás na YouTube. Nech vidia, čo môžu ľutovať ostatní. Ty si to prišiel čo robiť, novinárskú prax? Chcem to dať na YouTube, aby iní videli, že kurva, o čo prišli. Materiál na začiatku. Vážna debata. Do píči prezradené.